Ok, takže čau lidi, já vás tam u mého dalšího videa. Dneska tady máme Skyfire, asi nějak tak to čte. Viděl jsem to na YouTube včera, takže jsem si řekl, že mohl bych si to zahrát. Tak jsem si to chtěl zahrát, našel jsem stránku, která není na Flash, nebo která asi má v sobě Flash. Protože když jsem teda zkoušel super hry, na který už to mám všechno odehraný, tak mi to psalo, že potřebuju Flash Player, takže takhle. A na ostatních stránkách se to nějak lagovalo, takže našel jsem tu stránku. Pokud si to chcete zahrát, tak vám to dám do popisu přímo tu hru. Je to teda dvojka, jednička, mě moc nebavila, si pamatuju. A jdeme na to, takže dáme play. Tady máme dokonce i two player a one player. Já si dám one player, protože jsem jeden hráč, nejsem tady dvakrát, takže dáme si jednu hru pro jednoho hráče. What? To je trošku odehraný? What? Proč to je do 11 odehraný? To jsem hrál někdy? Já nevím. Já vím, že jsem to hrál na super hrách. No nic, takže asi dáme play. Tohle to je fakt jako super hra. Hrál jsem jako malej, no nic. Takže ovládáte to šipkama, VASD to asi nejde. Nejde to VASD, ok. Takže máte takhle lanovku, máte v tom tři děti, máte tři životy podle těch dětí a musíte je dovést k cíli. A když se o něco bouchnete tady, tak ztratíte jedno dítě, což znamená minus jeden život. A dobrý. Jinak je tady vždycky 10 levelů, si myslím, jak jsem koukal. A potom tam byla nějaká lebka. To znamená, že to asi bude boss. A pamatuju si, že tady byly bossové. Tady v prvním díle, myslím si, že tady v prvním, jakoby v tom žlutým je nějaká želva nebo něco takového, myslím. A teďkon. A potom nevím, co je další, a potom nějaká kočka, nebo co to bylo. Pokud se tam samozřejmě dostaneme, myslím si, že se tam určitě dostaneme, je to docela jednoduchá hra. Tak si myslím, že tam se dostaneme, no možná ne, jak koukám teďkon, dole byla voda. No a pamatuju si, že tady byl vlastně oxygen, neboli kyslík. A víte, co je kyslík? No, pokud víte, co to je kyslík, což je peka. Kyslík a když jste pod vodou a dojde vám kyslík v té hře, tak umřete a je to dost jako hardcore. Pozor na papoušky, prostě ty jsou fakt svině, ano, a musíte k ním prostě takhle přijet zpomalu a potom to, a potom můžete rychle odjet, ok. Tady je hudba, kterou mám rád, nebo úsek, který mám rád. Ty! Co se stalo, proč jsem ztratil život? Ok, ta hra asi má furt nějaký bugy, ale ty ptáci. Ok, jdeme na to. Tak jo, teď jsou pandy, který mají, co to je? Mají kaktus, který točí, mají padák a proč tam ta byla jako na půl taková robotická? Co to je? Proč tamhle to je úplně roboty? Počkej, oni mají každý svůj vlastní design. Sorry. Proč je vrchol robotická a tamhle ta ne? What? Dobře, nevím. Mají asi různý designy, to je jedno. Hrvani, tak jdeme do cíle. Yes. Tak jo, next level. A jdeme na to. Ready? Go! Jdeme na to. Tak jo. Jo, klokání. Jo. Tady. To je dost těžký, nebo bylo to pro mě dost těžký, teď už si myslím, že to taky těžký nebude. Jak jí mám vyprovokovat, aby prostě to, nevím. Prostě rychle, ať tě netrefí. Teď tam mě netrefí ani. Yes. Well done. Mám jenom jeden život, ale to nevadí, tak jsem to dojel. Next level. Level 6. Jinak chtěl si to udělat takhle, že všude dám 10 levelů. Takže udělám třeba jako asi 3 nebo 4 díly, možná 4, protože tam potom ještě jsou nějaké upravené levely z jedničky. Určitě jsou upravený, protože jedničku jsem, samozřejmě, že jsem jedničku hrál, protože vím, že se mi nelíbila, protože tak nevím. No tady je to tak, že takhle se nechá propadnout, než úplně, protože jinak byste měli delší tu trasu. Na to jsem přišel, to pár let zpátky, když jsem to hrál ještě někdy v roce 2017. Ne! To jsem nestihl. Prosím, to je zloděj nebo skryt v té lanovce? Ty byl tak zloděj. Ok, next level. Jdeme na to. Ready? A go.
Kamarato. Grazie. Dobře jsme se provadili, no. No jsme se teda neprovadili, ale dělali dobře. Grtek. Nebo co to asi jinýho, já nevím. Dobrý, chtěl jsem to. Ty ptáci jsou prostě dobrý, oni prostě dropujou bomby. Je, tady další krtek, nazdar. Wow, takový parkourista. Ale jako tak dobrý jako fiddle, úplně asi nejsem. Jo, nazdar paboušku, sorry. Dva krtci vedle sebe. Tísně před cílem, já nechci ztratit. Jo, dobrý, mám tam docela silok jako ten, no, ten má jako asi docela dobrý čas na to. Osmý level! To je to, ok, potom ještě devátý a bude boss a konec videa. Co dělají pávové? Jo, jasný! Tak jo, musíme rychle, než zase jsem, než to... Co jsem to viděl? Ne, bože, co jsem to viděl? Co to je? Pečka, to je co to je za ptáka, pane bože? Jo, on drupuje takhle tři bombičky. Co to je? No. O, dobrý. Nehytl jsem se o to. A rychle, než to roztáhneš. Rychle. Dobrý. Vaše poslední tady je. To dáme. Easy. Co to bylo za ptáka? Next level. Poslední, devátý level. Kde má to? Tady papoušek, nazdar papoušku. Ahoj. Další papoušek, nazdar. A další ještě jednou papoušek, že jo. Do třetice všeho dobrého, nazdar. Lost life, no. A už tady máme lanovky, nebo už tady máme prostě tu dráhu i do vody. Já tam asi jdu, jo, jenom oxygen. Co se stalo s tou hudbou? Co s tou hudbou? Jo, já si už to chápu. Ono jak tam je ta... To je kvůli tomu. Dobře, já jdu nahoru. To je jak je tam je ta voda. Hej, a mají to jako dobře promyšlený. Prosím. Yes. Takový turbo. Oxygen, ten kyslík strašně rychle jako dochází. Next level. A na to. Boss, ta hudba. Ani se nezačalo, už mám jeden život dole. Ona dáš nahoru, ona nejdaš úplně nahoru. Mami. Ne, já jsem to pokazil. Try again, já chci to dát na první pokus. Dělej. Tak, ona teďka jde dolů, zase se ponoří, teďka zase se to vytáhne, jasno. Ano. A na tím jsem to počkat, ona hře teďka jde dolů. Jdu teďka zase, to nahoru, takže já. Tak asi úplně ne. O, to bylo jen tak. Well done. Dobře, ta hudba je trošku divná, okej. A máme tady růžový level, potom bude nějaký černý, si myslím. OK, ukážu vám takový kousek, co tady je nového. OK, víc ale neukážu. OK, uděláme, tak jo, já půjdu udělat další part, ne teďkon, ale za pár dní, nebo možná za pár hodin. Dejte like, odběr, komentář a čus. Tohle je fakt dobrá hra, já vám ji měl na popisku, jak jsem říkal, prostě tohle je fakt dobrá hra. A čus.